za mě podvod je úplně všechno. Podvod je i to, že... No to je všechno, kámo, všechno. Podvod může začínat už podvodnýma zprávama. To je pravda. Ano. Pokud to není extrém s tím nějakým flirtováním a vypisování si o tom, jak by už prostě se hrozně chtěli, chápe, že jo, večer, ty vole. OK. Jdeme. To je podle tebe podvod ve vztahu. Co už je podvod? Zamyslím se. To, že už nad tím, že o někdo přemýšlí. A myslím si, že podvod je to, že prostě není třeba i v té mysli jako věrnej tomu člověku. Cože? Je to real, kámo? I když jsi mysli, tak jsi už jakoby už nevěrnej. Tak to je hrot, kámo. To prostě člověk jako pozná. Asi když ten kluk přemýšlí nad tou danou osobou, jakoby, že jí má v hlavě. Podvod je podle mě neupřímnost. Jakákoliv, že když se na něčem domluvíte a není to tak, nebo to ten člověk neudělá, tak to je podle mě podvod. To, že ta se sonka, s někým kámo. Tahá a já o tom nevím. Prostě i když si píše s někým jiným, nevím o tom. Když jako nevím, že jde s někým jiným ven, jako s kamarádkou, tak je to podvod. Musím to vědět, tím to začíná, no. To je to nejhorší. Třeba já navážu s někým hlubší kontakt, nebo takový jako hlubší vztah s někým. Nemusí to být, že bychom si posílali nějaký jako nudesky a takovýhle, ale že se mi líbí tak moc, že ten můj partner jde tak jako bokem. Asi když ten člověk, s kterým jsem ve vztahu, dělá něco s jinou osobou a neříká mi to. Lež jako samotná, ale už i to, že člověk přemýšlí nad tím, jak někde změnit nějakým způsobem ten základ té pravdy. To už je pro mě podvod. Řekl bych, že už psaní. Psaní si s někým za mými zády. Už sex chatting je podle mě podvod. Nevím, pro mě by byl podvod už i nějaký jako psaní. Kámo, není to ale vůbec ká? Kdo se jí spletl? To jsem už jde viděl, kámo, podle mě. Je to ona? Ty vole! Ona někdy myslí, že říkala, kámo, že jsem jí celebrity crush. Nebo se to pletu? Ani si za mýma zádama s nějakou holkou. Jenom když jí vypisuje nějaký jako sladký zprávečky. Podle mě, když ten člověk si klidně i může s někým jiným psát a jsou tam nějaký jako s nějaký myšlenky na to, že by s tím člověkem chtěl něco jako jinýho mít. Když to dělá potají, jakože když mi třeba řekne, hele, jdu napsat sousedce, jestli nemá chleba, tak OK, když je hezká, ale když jako jde napsat, že jestli půjdou ven, že jo, tak to už je tak jasný, ne. Už si s někým napíšeš a není to jakoby na kamarádský úrovni. Podle mě psaní si s jiným borcem o prasárnách už. Takové jakože naťukávačky. Tak on to začíná nevinně vlastně, že jo, že člověk si nejdřív začne s někým psát, dopisovat a nemusí to být ani jako nic jako peprnýho, ale už jenom jako takový to navazování toho jako potenciálního nějakýho vztahu, už bych vnímal jako podvod. Ale pořád jako není to důvod k rozchodu, že jo. Ale když už si jako začneš psát ten kouhou, je podle mě gálo, je bedí. A prostě už se píše, že je pěkná, už jenom to, že je pěkná. No takovýhle bousy bych si chtěl narůst, podle mě by to sedělo, ne? Vůbec, takže to bych bral už jako podvod. A pokud to není extrém s tím nějakým flirtováním a vypisování si o tom, jak by už prostě se hrozně chtěli, chápe, že jo, večer, ty vole, to zaži, tak asi až ten fyzický aspekt, no. Čas je podvod, i když si... Takže není ty insecure sračko, cože? Takže ty by si klidně dovolil svoji frérku, aby si psala, aby třeba posílala kozy druhému klukovi, protože ty nejsi insecure. OK, dobře, promiň, pane Alfa. Ten partner s někým píše, protože se za tím psaním jako... Až koupě na držce jak na prdeli. Ale kámo, protože se hodím každý den, chápeš to, ty idioté? Ráno čula tu kámo, ty vůsy. Podvod je, když seš pod vodou. Myšlel na něco víc, tak to beru jako podvod, ale taky to podvod by nemusí. Že prostě flirtuje s holkama. Nevadí mi, když jako chodí s holkama ven, ale když vím, že to je čistě kamarádsky, ale když prostě s nima flirtuje. Jako flirtování s jinou holkou, když fakt ví, že oni má ten jako, že se mu líbí fyzicky ta holka, tak to už je pro mě jako, ne že úplně podvod, ale to jako disrespect. Podvod bych bral, kdyby s ním šla jako na večeři třeba. Fyzická věc, už od pusy by to pro mě byla nevěra. Ty vole, nevím, sralo by mě i pusa třeba. Jasný, že jo. Pusa už aj. Líbání. Už asi i líbání. Kdo by to nesralo, kámo? Ej, no jsi. Já bych zlem k tomu ticho. Evil Junkie, díky za Prima. Díky. Já jsem hodně žárlivý, řekl, že i líbání už je podvod.
Kdy se líbá s někým jiným, to už mi přijde jako podvod. Že rande je podvod? Jako kdyby moje holka šla na rande s jiným klukem, myslím, že to je podvod. Samozřejmě může to znamenat, že jsem insecure, ale... Protože ten, co není insecure, aby klidně nechal svoji holku, aby šukala jiný. Protože on přece není insecure. Všechno, co bys měl dělat jenom s tím člověkem a konečně. Takže musím zvlákat. Jiným, to už mi přijde jako podvod. Všechno, co bys měl dělat jenom s tím člověkem a jako neděláš to, takže ať už je to jenom, že se s někým tamhle jako líbí. Ale jak je to u tebe, co je pro tebe podvod? No všechno, kámo. Jakoby ne, kámo, že jakýkoliv psaní, že jo, kámo, když třeba napíše prostě třeba na české dráhy support a bude se tam psát s Petrem, že jo, takže já by ti refundnul lístek, tak pochopitelně to není podvod, víš co. Ale když se prostě budou psát, jakoby, o, miluju tě, prostě tak chápeš, tak jasně, chápeš. Prostě rozumíme se asi, co myslím tím, že psaní, ne, jako podvod. Nemyslím tím, jako psaní, jako každý psaní, když jí zavolá PPL, že máme balík, že to je podvod, ale chápeš, jako, že psaní si s někým jako za nějakou sexuální viděnou, nebo prostě, ne, tam se kurva. A tady Sandruja, če, tady Sandruja v chatu! Jedeme, Beebles. My jsme nasadili alklovou, kurva, nebrá kokotont. Dobrá. Dobrá. No nic. Já to přesvátku. Váš, nebo že si s někým vypisuješ nějaký sex chaty, všechno to je špatně. Když je třeba někdo s někým venku a něco se stane a ten druhý mu to třeba neřekne, třeba že dojde k nějaký puse nebo něco, tak to už je podvod, už jenom to lhaní, jako mi přijde podvod. Asi i takový to, jako že se začne třeba s někým bavit a nějak více s ním jako... Jak poznáš, že to je, že to má sexuální vidinu, když to nebude napřímo jasné? To je bejt otázka? Nebo jsi retardovaný? Jak jako, že to nepoznáš? Ty jako, kámo, ty když si jako píšeš s nějakou holkou, tak podle těch zpráv nejde prostě poznat třeba jako, že tam je sexuální jako to, nějaká jako vidina. Jako jak? To se pořád třeba během pěti zpráv, ne? A Sandruina Rýsa! Hype! Díky Sandruina za dva měsíce. Nějaké šifry, tak jako pochopitelně, že když kámo, to jak jsem dala, cože? Ona nechtěla. Díky. A no prostě jednoduše, že jo, kámo. Nebo já nevím, jak se tam odpověď, jakože, a jak, co, když to nepoznáš, jako, tak to asi poznáš, ne, kurva. A jestli to nepoznáš, to je chyba, no. Co to máš dělat? Tráví čas a neřekne mi to. Jakože to už je takový, že si říkám, jako, proč mi to jako neřekneš? Nějaká pusa, jako třeba někde, tak jako beru to jako podvod, ale mnohem větší by byl takovej ten, jakože, já nevím, jako psychický, víš, jako že ten člověk si jako píše s někým dlouhodobě a jako by jsou tam nějaký city takový, to, že se někdy s někým jako kousne, tak to by mě asi tolik nesralo, než když by to bylo. Ty vole, jí by to kámo normálně nesralo, vtf, to je zajímavý, kámo, to si nedodu představit, kámo. Jako je to fakt hustý, kámo, že se taky to poslouchat, že jí by to fakt nesralo, kdyby její kluk se třeba prostě vykousl s nějakou borkou, víš co, někde v klubu. To si říkám, jak je to možný vůbec? Od další dobu, jakoby spíš na city. Líbačka, nikdy neodpustím podvod, to je pro mě jako úplně nejhorší věc, asi můžeš tomu člověku udělat. Cože, prej tu chci, vtf, ty bys si chtěl chodit s holkou, která by ti prominula nevěru, jenom proto, abys mohl být nevěrnej. Vtf, co tady jenom kouká za lidi, kámo? V tom stavu. Tak jakýkoliv fyzický kontakt. Samozřejmě fyzická nevěra. Podvod je pro mě to, že když si tam prostě ty frajerce nebo frajer už to někam jakoby pere vyloženě. Jo, to je za mě podvod. No, asi to taky. Asi takový to víc dotýkání a přespání klasika. Holy shit. No, jaká líbačka, prcání taky, všechno. Asi no, prcání taky, jo, je, to se nevěděl, že prcání je taky podvod. Myslím si, že to je ještě jako v čelu docela. Co to kurva je, kamože, jasně, že prcání, jako, to se ani musí říkat. Tak líbání jako zase, to jako může říct každý, jako to můžu říct i já, jsem se vykousl s kamarádkou, může se se mnou rozejít i nemusí. Tak podvod určitě, když se vyspíte s jinou holkou, ani třeba nějaké psaní na Instagramu by nemělo probíhat. Teďka je to prostě zlá doba Instagramová, přesně. Tam se pohádáte ve vztahu, místo toho, abyste to řešili, tak napíšete nikomu jinému a to už... Určitě nejdu jako disco nebytí. Pro mě to jsou teda citové vazby a to na tom druhém nepoznáš, takže spíš asi ten sex. Jako upřímně... Počkej, ale jak můžeš někoho podvést, když jste se nevzali? Co to kurva? Tak ten na něho píš, co si kde přešel na svůj život. Jak jako? Asi ten sex. Sex určitě. Asi beru sex. Podvod jako jenom. No jako když to nevidím, tak jo, když to vidím. Cože? Asi beru sex. Podvod jako jenom. No jako když to nevidím, tak jo, když to vidím. Okej, okay, jo.
pusa, když to nevidí, tak je v pohodě. Okay. A jedeme. Takže když moje frajerka dá někomu pusu a já to nevidím, tak jsem si naprosto v pohodě a nevadí mi to. Můžu to dělat, dokud to nevidím. OK. Tak takový poloviční podvod, no, jako musíš se zjistit, co zatím je. Jste jako nejlepší kamarád, nebo tady to tak jako úplně nebudu šílit z toho, no. What the fuck? Če, tak tohle je hrozný. Tyhle kluci přesně dávají těm holkám jako by tu extrémní moc, kámo. Když on řekne, když dá moje holka pusu nejlepšímu kámošovi, tak nebude šílit. What the, to ta kurva? To, že se vyspí s někým jiným? Klasická nevěra. A jdeme! Bábos! Pojď vysvětlím to těm smrdu mladým. To je podvod. To je sex? Hm. Prostě, když se vyspí s druhým. To je sex, no, damn. Jako myslím si, že v tom stavu se dá vyřešit bůh ví co, ale podvod je jediná věc, čím to prostě končí, no. Podvod za mě je opravdu, když ten člověk je někde pryč s člověkem druhým, kdy je plně při smyslech, tudíž není to, že by byl po nějaký kalbě nebo úplně mimo to je pohodě, no, ale... a vyloženě se rozhodne k tomu se s druhým člověkem vyspat, to si myslím, že je podvod. No takhle, ještě dřív bych řekla, že podvod pro mě je, až jako když se s tím člověkem někdo vyspí nebo mají prostě nějaký jako hrátky, ale teďka beru už asi jako podvod i pusu, no, nebo jako vykousnutí se s někým, už jsem vyspěla trošku. Tak musím říct, že se mi to docela... Jo, če, víte to. To nebyla sojka, ale má nějak dobrý hlas, kámo, takový daberský, mohla by dobovat nějakého čempa. Auroru třeba v češtině. A posunula, jakože když jsem byl mladší, tak pro mě prostě podvod bylo úplně skoro všechno, protože jsem jako hodně žádal. Postupně jsem to jako posouvá, teď si myslím, že třeba když bych jako měl jako dlouhodobý vztah a prostě frajerka mi řekla, že měla jeden úlet, ale že prostě bylo jenom prostě na party a vůbec to nic neznamená, tak možná bych jako i teď byl schopný to vlastně odpustit. Já jsem trošku pokrytec, protože já jako dokážu oddělit jako nějaký intimno od nějakého fyzična, každopádně zároveň pokrytecky vím, že kdyby to zkoušela ona, tak jako vůbec. Takže je to o komunikaci. Hele, možná ani... CO?! Co možná, počkej, kámo, musím se přečet jednu. Počkej se mnou, já musím odstřílat hned. Z toho, moment. Sedeme to, kámo, jak si mě na to pedlují. Hej, chat, je to normální, že si musím odstřílat nechty třeba každý druhý den? Mě přijde, že mám nějakou nemoc, kámo, a že mi prostě rostou turbo nechty. A to je nějaký z těch suplementů, kámo, co začal brát, ty kokot. Není to třeba z magnézia, chat? Jo, jsi nemocný, to ví každý. Sandorino, ty mě se začneš normálně opíchat. Máš ještě prsty na nohou, to je z kebabu. Na nohách si střívám nechty tak dvakrát za rok. Počkej, fakt? To není normální. Vždycky vím, že kdyby to zkoušela ona, tak jako vůbec. Takže je to o komunikaci. Ale možná ani... Možná to furt nechám do týpka, bro. Já jako dokážu... Možná bych jako i teď byl schopný to vlastně odpustit. Já jsem strašně pokrytec, ty vole, protože já jako dokážu... Já jsem strašně pokrytec. ...oddělit jako nějaký intimno od nějakého fyzična. Každopádně zároveň pokrytecky vím, že kdyby to zkoušela ona, tak jako vůbec. Takže je to o komunikaci. No, tak se... Možná to řekli, že vlastně... Tihle typci, co říkám, ze pusa je v pohodě, museli na 100% podvést svoji holku, fakt extrém fuj hnus, zmlatil bych, in Roblox. Počkej, Martin, hned tě poděkuju. Nech to bejt, vůbec to nechápu. No já bych, jestli jsem to pochopil, tak on vlastně říká, že kdyby on podvedl svoji holku, tak to dokáže oddělit intimčo a jako fyzičko. A kdyby to udělala ta jeho frajerka, tak by to nedokázal pochopit, nebo co? Pokrytec, ty vole, protože já jako dokážu... Ty říkal, že je tak hezky, jak to prostě říká, tak mě úplně zmanipuloval. ...oddělit jako nějaký intimno od nějakého fyzična, každopádně zároveň pokrytecky vím, že kdyby to zkoušela ona, tak jako vůbec. Takže je to o komunikaci. Nakonec řekl, je to o komunikaci, to dáš stračka, co má nic společného. Okay. Ale možná ani podle mě to není třeba nějaká nevěra, ale je to nějaká vyloženě zrada jako v rodině, nebo takhle bych to nazval, něco takového. Všechno. Jsem na to hrozně háklivá, fakt všechno. Já souhlasím, kámo. Všechno je prostě podvod. Hans. Fuj, ty nechty, kámo, co to je, proč jsou tak rychle nechty? Mě to prostě sere, kámo, jsem furt kousu ty nechty, a furt mi rostou prostě. Mě třeba reálně, třeba čtyřikrát za den mi vyrostou nechty, chápeš to? Já jsem mé žralok!
15 zubů mám. Chorý svět toto, podvod je každá věc, která patří mezi partnerou. A i tenhle stream je podvod. Jak je to podvod? Nechty, nechty. Máš pravdu? Přeši do rej, oh my god, sorry, máte 97 korun. Reálně tyhle týpci, co říkají, že půsa je v pohodě a museli, je v pohodě, museli na 100% podvést svou holku, fakt extrém, fuj, hnus, smátil bych in Roblox. Ne, právě, že podle mě ne, právě, že ty kluci, kteří říkají, že by povolili půsu svý holce, tak podle mě jsou spíš kluci, kteří to jako by fakt povolují svý holce. Protože podle mě nemají na výběr. No, ne, ale je to hrozný, kámo. Je to hrozný, že to jako nějaký kluk povolí svou holce.